roku 863 poslal byzantský císař Michal III. Do Velkomoravské říše dva vzdělané bratry, kněze Konstantina a Metoděje. Ti pocházeli ze Soluně, území dnešního Řecka, kde tedy žilo mnoho Slovanů. Oba bratři proto ovládali slovanský jazyk a začali ho na Moravě používat při bohoslužbách. Do té doby se totiž v kostelích kázalo pouze latinsky. Konstantin sestavil první slovanské písmo, nazvané Hlaholice. Do slovanského jazyka také přeložil hlavní část Bible. Kázali však v nepovoleném jazyce. Užívání slovanského jazyka při bohoslužbách však museli solunští bratři nejprve obhájit u papeže v Římě. Konstantin tam vstoupil do kláštera a přijal jméno Cyril. Na Moravu se již nevrátil. V Římě zemřel. Metoděj se vrátil na Moravu, kde se zatím ujal vlády Svatopluk. Za jeho vlády Metoděj ještě několik let pokračoval ve svém díle. Po Metodějově smrti byli však jeho žáci vyhnáni z Říma. Začalo se opět kázat v latině. Bratři Konstantin a Metoděj byli pro svoje zásluhy o šíření křesťanství prohlášení za svaté. 5. července byl u nás na jejich počest vyhlášen státní svátek.